Takže čau, vítejte na kanále Enzček u nového updateu z před hibernace. Mou kolonii mravenců Tetramorium caespitum jste opravdu dlouho neviděli. Za tu dobu se stav razantně změnil. Naposled, co jsem je ukazoval, ptal jsem se, jaké jméno byste jim dali. No a nakonec jsem vybral pro tuto kolonii jméno Tetry. A je to vlastně zkráceně Tetramorky, jak jsem je tak často nazýval. Co na něj říkáte? Jediné, co v jejich setupu za tu dobu přibylo, je zkumavka s vodou. Protože v létě formikária vysychají mnohem rychleji, vodu jsem přidal takto externě. Jako vždy opakuji, každá kolonie musí mít přístup k čisté pitné vodě. Voda, která prosákne do formikária, se totiž nepočítá. Řeší se to krmítky, lépe řečeno pítky s vodou, nebo zkumavkami různě k setupům připojeným. To, jak výběh vypadá, se neustále mění s tím, jak písek přenášejí. Tetramorium písečné prostředí miluje a často je tak nacházíme u lidských obydlí nebo v a kolem chodníků. Kvůli tomu, že velká část dělnic bydlí pod hnízdem a lozí různě v písku, jako teď můžete vidět, je dost složité odhadovat, kolik dělnic mají. Vzhledem k velikosti a odhadu, který jsem si vytvořil za tu dobu, co mravence chovám, bych řekl, že mají určitě přes 500 dělnic. Spíš se přikláním k tisíci. Ale to je dost hrubý odhad. Když ale srovnáte zaplnění hnízda z března a nyní, tak je ten rozdíl hned viditelný. Nebo spíš neviditelný. Dělnic a odpadu je tam tolik, že nic vidět nejde. Nevýhodou, která se ukázala až po nějaké době používání, je to, že do jejich hnízda nejde skoro vůbec vidět. Komory jsou hluboké a dělnice tam až moc. Také písku a jiného odpadu, který stěžuje viditelnost. S tím, jak je setup už zaplněný, musím přemýšlet o novém rozšíření. Ale zatím mě nic nenapadlo. Jestli tedy vás něco napadá, tak mě určitě napište do komentářů, do čeho bych je měl přestěhovat, případně co připojit. Taky můžete vidět, že i přes sníženou teplotu zůstává velké množství dělnic ve výběhu. Je totiž obecně známo, že Tetramorium zůstává v období hibernace aktivní a proto může být tak v lidských obydlích otravný. Je to běžný druh, co najdete doma. Hibernace, správně tedy diapauza, v chovaných koloniích někdy ani není nutná. Jestli byste měli nebo neměli hibernovat, záleží na tom, jak se vaše kolonie projevuje. Pokud podobně jako ostatní postupně zpomaluje, diapauzu jim určitě dejte. Taky jste si určitě všimli jejich misky s potravou. Zkouším různá semínka, ale zatím nebyl úspěch takový, jaký jsem čekal. Jiným chovatelům žerou semínka kolonie běžně a dost. Já mám zase pocit, že moje kolonie je bude žrát jen, až bude větší a bude potřeba mnohem víc potravy pro vyvíjející se larvy. To by bylo pro Tetry všechno. Ještě vám ukážu Camponotus phalax, mravence klamavého. Tihle mravenci by si samostatné video nezasloužili, tak jsem je spojil s Tetrami. Na posledním videu se objevily dvě kolonie, jedna se třemi královnami a druhá s jednou přidanou a s dělnicemi. Ta se třemi nebyla schopná otevřít kokon a dělnice uvnitř tak pošla. Dokonce i jednu z královen zabili. U druhé kolonie postupně začaly vymírat dělnice. Byly už moc staré a všechen plot také sežrali.
Ty dvě královny jsem dal k té kolonii s dělnicemi a místo přijetí je zabili. Dělnice poté postupně umíraly a nakonec i ta poslední královna. Je to smutný konec, ale nevím, co jsem čekal, když neměli dlouho žádné nové dělnice a královny byly neodplodněné a tak se na krátkou dobu ujaly role dělnic. To by bylo všechno pro tohle video. Pokud máte nějaké otázky ohledně hibernace, neváhejte se zeptat v komentářích nebo na jiných sociálních sítích. Moc si budu vážit toho, když teď v období hibernace budete videa sdílet nebo sledovat vícekrát. YouTube opakovaně přes zimu přestává moje videa doporučovat a proto klesá veškerá sledovanost ve spirále dolů, takže jakékoliv vaše sdílení pomůže. Díky moc za veškerou podporu a čau.